Dobrý časný večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opakovaně a velmi příjemně náš kamarád, skvělý chlap, podplukovník Ivan Kratochvíl, velitel československých vojáků v záloze, o kterých později bude řeč. Ivane, vítej. Děkuji, dobrý večer všem. To by Vladimír, a tolik mi nechval, já se pak budu začet červenat. No zatím seš ještě zelenej nějakej. Takže první otázka máme po evropských volbách. Ivane, jak se díváš na výsledky evropských voleb z hlediska nejdřív, myslím, České republiky, tedy výsledky u nás a potom z hlediska evropského? No, z hlediska nás jako malinkého státu, který v podstatě všemi opomíjen, rozkrádán a vysáván, v podstatě naše jediná schopná politika, která by mě mohla do budoucna přinést něco dobrého, je okamžitě z Evropské unie vystoupit. Myslím si, že tohleto není otázkou eurovoleb, to je otázkou parlamentních voleb, dostat do parlamentu dostatek národoveckých sil, které se postaví za republiku. Je jedno, jestli budou zleva nebo zprava, protože tady jde o přežití republiky jako takové. A prostě udělat to, co udělali Britové, a vystoupit. Je pravda, že řekněme, národovecké síly, které se dostanou do europarlamentu, můžou udělat spoustu dobré práce. Dobré práce v tom, že budou včas informovat o nesmyslech, které se na nás budou valit, aby se tady mohla proti tomu zvednout včas, v době, kdy ještě je to řešitelné, tak nějaká protiváha. Například teď mi napadly ty ruční zbraně, což v naší republice vyvolalo velmi dobrou odezvu. Šlo to až před Evropský soud. To je jedna z věcí, jak prostě se postavit za naše národní zájmy. Nicméně je to malinký kousek z obrovského širokého spektra problémů, který je třeba řešit. Takže eurovolby ano, nějak dopadly. Nemůžeme od nich čekat zázrak, pár lidí se tam dostalo, takže máme tam lidi, kteří můžou včas křičet, pozor, tady nám připravují nášlapnou minu, tady proti tomu je třeba včas začít křičet a bojovat, takže ano, zaplať pánbu a děkuju panu Davidovi a panu generálu Blažkovi, že se tam dostali a doufám, že teda ta důvěra, kterou od nás dostali, že já jim věřím. Já taky, proto jsem je volil a prosazovali jsme je jako na Svobodném rádiu, oba dva. Aspoň je vidět, že jsme měli dobrý tip. Ale Ivane, co říkáš tomu, že v podstatě kromě SPD, jediné vlastenecké strany, se tam dostali všichni většinou, takhle za prvé, buď čistí eurohujeři, to mám na mysli STAN, TOP 09, Lidovce, potom ty, kteří lavírují, mám na mysli ANO, protože jednou hlasují někteří z jejich poslanců tak jinak, jindy onak, nehledě na ty tři, kteří, nebo na ty dvě poslankyně, europoslankyně opětovně zvolené, mám na mysli paní Dlabajovou, paní Charanzovou, které jsou na výplatní pásce Sereše, protože jsou v tom výboru, který v evropském, který financuje Sereš, tak ty vždycky hlasovali proti České republice. Jak se na to díváš z tohohle hlediska, že tam jako opravdoví vlastenci jsou jenom dva poslanci z SPD, nikdo jiný? To vyplývá z té situace, která tady je už 30 let. Média jsou v rukou Soroše a těch lidí, když se na to podíváme, nakreslíme si celý ten vlastnický stromeček, balík, tak se dostaneme k němu. Takže nemáme se o čem bavit. Tady prostě, když do normálních lidí, kteří ráno musí v 5 hodin stát, aby šli o 6 makat, makají do půl třetí, přijdou ve 4 s vytřeštěnýma očima, pak se mají ještě starat o děti a nemají čas studovat politiku, ani třeba je to nezajímá, tak samozřejmě ty pak lehce podlehnou
tomu tlaku, který z těch médií je, a ten tlak je obrovský a dlouhodobý, takže jako to se projevit musí. Kriste pane, teď soudr Goebbels nedělal nic, co by bylo proti, řekněme, přírodě. On dokázal tyhle ty psychologické věci, které v člověku jsou naprosto geniálně využít, a jsme o pár let dál, takže ty jeho ty věci, které on velmi dobře pochopil a dělal, tak jsou ještě navíc dokonalý. Takže se nedivme, že prostě tyhle ty lidi mají takovouhle obrovskou podporu. Je to proto, protože tady prostě demokracie není. Tady je mediokracie. Ano. Kdo ovládá média, ovládá stát. Ano, kdo ovládá mění lidí. Ano. V tém přehršli těch stran, tam bylo minimálně 18 stran, které se hlásily k vlastenectví. Jeden z představitelů těchto stran, šéf strany Rozumí, pan Hanik, tady ve studiu před volbami, prohlásil, že všichni se chtěli spojovat a Tomio Okamura SPD jsou tak zlí, že se s nimi spojovat nechtěli. Ale já si myslím, že jestliže tady je parlamentní strana, úspěšná strana nebo hnutí, tak nemá důvod se spojovat s někým jiným, protože by muselo za prvé korigovat svůj vlastní program, za druhé by tam nemohlo dávat na kandidátky, koho by chtělo. Ale proč, a to jsem se ptal pana Hagnýka, ptám se i tebe, proč se těch 18 stran, které se hlásily k vlastenectví, proč se mezi sebou nedokázali domluvit a neudělali jednu kandidátku? Ty všechny strany, které propadly, dohromady získali 16,7% odevzdaných hlasů. Proč se nedokážou tyto strany dohodnout? Hanik tady, Petr Hanik, abych byl slušný, tady prohlásil, že on se o to snažil. Ale oslovil asi 7 stran, mezi jinými i ANS, a nikdo, ani jedna strana, se nechtěla spojit do nějaké koalice. Můžeš mít pro tohle vysvětlení? Nejsem předseda strany, takže nevím, jak to v reálu vypadalo. Aliance národních sil je nádherný, nebo byl nádherný projekt, který... Ježiši Kriste, promiň, pomož mi. Karel Janko. Karel Janko, já se, Karle, omlouvám, normálně teď mám výpadek, jak blázen. Karel Janko to dal, vymyslel a dal dohromady, ano. A jako já jsem mu strašně fandil, držel jsem mu palce. Já. My jako vojáci v záloze za mír jsme s nima úzce spolupracovali se všemi. Doteď máme úzké vazby. Je pravda, že jakožto vojáci se snažíme být apolitičtí, to znamená, každý jde volit tam, kde ho jeho srdce táhne. Neptám se nikoho, kam volí. Vím, že všichni budou volit některou z těch stran. A vracíme se zpátky. Necháš to na libovůli jednotlivých. No samozřejmě. Samozřejmě. A zase jsme se vrátili na začátek tvé otázky. Já nevím, protože ono to totiž vyžaduje nejen tah na branku, manažerské schopnosti, ale i, jak se říká, státotvorný nadhled. Jo? To je to, co třeba uměla česká šlechta. Vraťme se k Ružumberkům, k Vítkovcům, k Přemyslovcům, kteří byli schopni najít a vytvořit prostě konsenzus u těch sil rozhodujících a dát to ve prospěch státu jako takovýho. Vem si za Přemysla Otakara II., jaký byl český stát obrovský. Za těle těch dob čeština byla evropským diplomatickým jazykem. To jsou všechno prostě věci, protože se dokázali tyhle ty šéfové, každý z nich dokázal poodstoupit z toho svého já ve prospěch něčeho vyššího. Toho celku. Já nechci ani Tomiovi, ani Karlovi Jankovi, ani, já nevím, Petrovi Hanikovi, prostě všem těmhletěm nějak vstupovat do svědomí, ale myslím si, že od toho je ten šéf strany, aby tuhletu státnickou, řekněme, jo,
projevil. Tu ani jeden se to neprojevil. Nemluváš pravdu. Na Svobodném rádiu, když jsme tady měli tu slavnost, tak jeden předseda malé vlastenecké strany tam prohlásil, že stojí za panem generálem Blažkem. Karel Janko. A ještě? Tomáš Vandas. Tomáš Vandas. Ano, Tomáš Vandas. Tak Tomáš Vandas je velmi zkušeným a skvělým politikem. Bohužel jeho dělnická strana sociální spravedlnosti volitelná nikdy nebude právě pro tu nálepku a proto, že jeho jménem stále ještě působí různé ty gengy všelijaké, které přijdou do hospody a řeknou, my jsme dělnická strana, my vás teďka tady vymlátíme. A když se na to zeptáš Tomáše Vandase, tak on s tím nemá nic společného. Takže to je opravdu neštěstí, ale jinak je to, máš pravdu, je to velice schopný člověk. Ale na druhou stranu, já naprosto nechápu, proč se na jedné straně všichni volali o sjednocování opozice a všichni hovořili jenom o SPD. SPD je dostatečně silné samo o sobě. Proč by to dělalo? Ale proč ty druzí... Třeba právě pro těch, kolik jsi říkal, 16%? Nebo to? 16,7%. 16,7%. Ale to teď si vem. To jsou procenta, který mohl a nemusel mít. No neměl by je, protože bys rozšířil si, to už si politologové vysvětlují. Uvědom si jednu věc. Každý z těch předsedů těch malých stran, když se jednalo, tak chtěl být na volitelném místě kandidátky. Kandidátů bylo 21. Kdyby tam bylo 18 takzvaných vlasteneckých stran a 18 předsedů těch stran by bylo na té kandidátce, tak by pro samotné SPD, které jediné mě, tak by mělo jenom 3 místa. To jsme u teda, toho jo? Státnického a to je přesně a o tom ono. Jednání. Já jo? To říkám jinak, Ivane. Co říkáš na to, že každý z těch šéfů, těch, nebo příslušníků těch malých strach, tak až hlavně šéfů, chce být náčelníkem a nikdo nechce být pouhým indiánem. No tak to je, tím jsme si prošli všichni od dětství, že, jo? Že každý chtěl být náčelník a nikdo nechtěl být indián. Takže právě. To je o tom pochopit smysl a dlouhodobý cíl a uskrovnit se v krátkodobých cílech v tom, že se pomůže tomu cíli dlouhodobému. To se povedlo třeba v Německu, že jo? Tam ADF? Pegida se vzdala a její příznivci a členové volili AFD a dostali se jako třetí nejsilnější strana. Tady se nic takového nestalo a já se obávám, že nestane. Tam je druhý díl, ještě druhý aspekt. No, jako, já bych je nezahazoval. Možná bude tohleto dobrým signálem pro to, aby začali mezi sebou tyhle ty takzvaně konkurenční strany vlastenecké, že začnou spolu spolupracovat. Uvidíme, příští rok jsou krajské volby. V krajských volbách tam by to mohlo jít, jako v celostátních tam určitě ne, to je jasný, protože tam bude rozhodovat jednotlivý... Se jedná o velký peníze pro papašalíky, pro tak. Ty, kde se tam dostane, což ale je škoda, v krajských volbách zrovna nevrozumí. Na těch evropských volbách se to mohlo ukázat, tam ta spolupráce mohla být, protože z našeho zásadního pohledu evropské volby nic neřeší, jde to jenom o to, kolik našich vlasteneckých zástupců tam bude. Tam se ty jemné, řekněme v úvozovkách, jemné rozdíly, které se musí řešit na domácí půdě, tak tam se řešit nebudou. Ivane, zeptám se tě jinak, není to také tím, že těm vůdcům těchto stran chybí jaksi pokora uznat, že přeci se nejedná jenom o jejich pašalík, ale jedná se o celkovou situaci. Nemají, protože o peníze jde, jak říkal ex-prezident Klaus, o peníze jde vždy až na prvním místě. Nejedná se o toto? Já si myslím, že u některých ne, protože počítat umí všichni a tam málo kdo měl tu šanci si na ty peníze šáhnout. Já si myslím, že tam opravdu byl nedostatek té komunikace vzájemný. Petr Hanek říká, že oslovil 7 stran v dostatečné době.
než se sepisovali... Já nejsem předseda strany. Ale protože... Já vím, že nejsi předseda strany. Nevím. A já nevím. Obecně. Jenom obecně, ale odvolávám se na člověka, který je předseda a říkal to. A neuspěl. A přitom by tam mohlo, samozřejmě, kdyby se to stalo, tohleto stalo, 16,7% hlasů. Jako máš pravdu v tomhletom směru. Se zúročilo, takhle propadli. A namísto těch poslanců, europoslanců, z těchto 18 vlasteneckých stran, tam jsou poslanci ANO, Pirátů, STAN. Já bych jim to nevyčítal. Protože komunikace je o vzájemných těch a jestli Petr Hanek s někým jednal, nevím. Ale on to tvrdil. On to tvrdil. Mluvil jsem s Vandasem dostatečně dopředu, mluvil jsem s Vítovou dostatečně dopředu a nikdo z nich neříkal, že by prostě byli osloveni, že by tady někdo se o něco takového pokoušel. Nevím, jo? Nevím, konec konců, ale tam, když jsi zmínil ANS, to dostalo 1700 hlasů. Jenom 1700 hlasů. Další strany na tom nebyly lépe. Vemte si, nebo vem si, ale i vážní přátelé, i vy, právničku Kláru Samkovou, na které se upnuli ti dezertéři z SPD, dostala 3/4%. Podívejme se na další strany, třeba Cesta pana Baudiš, tam byl, Baudiš tam byl lídrem, ty dostali si 0,47%. Tak to jsou podle mého názoru naprosto vyhozené hlasy, které potom chybí, aby jsme tam měli víc vlasteneckých poslanců z České republiky. Jako, já ti neodporuji, já se jenom snažím najít důvod proč a nějaké řešení, co s tím dál. Nicméně z toho globálního hlediska, když si vezmeme, že my máme v europarlamentu kolik? 21 lidí a ono jich je tam kolik? 751. 750, takže jako se bavíme o jednom, o dvou hlasech. Ale jo? Samozřejmě, to je druhá otázka. Já jsem se teďka bavil o příčinách voleb do europarlamentu a teď se bavit o tom, co tam mohou udělat. Tak například my tady víme a všeobecně to je známé, že Tomio Okamura a jeho dva poslanci, tedy pan generál Blaško a pan doktor David, tak že budou samozřejmě ve frakci ENF, kde je Marine Le Pen, která získala hodně hlasů, kde je Matteo Salvini, který získal hodně hlasů. Pravděpodobně na 99,9 se k ním připojí Fidesz, Viktora Orbána. Připojí se tam další strany vlasteneckého typu ze severu Evropy, i když tam se tam dostali jenom některé. Otázka je, jak se zachová AFD, které dostalo také ty hlasy, a ku podivu se dostali tam do parlamentu, i když ve snížené míře rakouští svobodní potom připraveném atentátu. No, to byl podraz Hrom. Ale já jsem dostal informaci, že Hans Christian Strache sválně kandidoval z posledního místa, protože byl vicekancléřem. A po tom atentátu na něm dostal minimálně 350 tisíc preferencí, kterého, nebo 35 tisíc, já nevím, tolik preferencí, že ho katapultovali z posledního místa až do Evropského parlamentu. Takže, ano, takže ty jsou taky součástí této frakce a jak je vidět, tak ta nacionalistická frakce v tom Evropském parlamentu posílila. Takže myslíš si, že to bude mít, nemá většinu teda. Nemá většinu. Ale má dost velkou sílu. Tam jde o to, jestli, nevím, to možná máš počítaný ty, jestli mají blokační. Mají.
Mají, jo? Ano. To je důležitý. Tam je důležitý právě, jestli mají dostatek na blokaci těch nesmyslů, který prostě tady padají. Mají, protože ty suverénně vládnoucí evropští lidovci, tak ty ztratili hodně mandátů, stejně další. Tam je teďka nebezpečná ta strana, nebo ta frakce ALDE, ke které patří právě hnutí ANO a jeho europoslanci. A to jsou sluníčka. To jsou v podstatě sluníčka. Takže a potom bude tam pravděpodobně zase figurovat i to Guengiel, kde bude umít teda z naší republiky jenom Kateřinu Konečnou. A ta se stavěla mnohdy proti zájmům naší republiky a V4. Uvidíme. Ale mě se spíš zajímá, jak to vidíš v tom celoevropském kontextu. Evropský vlastenci získali dostatečný počet mandátů na to, aby mohli ty nejhorší svinstva trošičku brzdit, blokovat. Nicméně samozřejmě ještě tady jsou další tlaky, které můžou pomoct nebo uškodit, a to je ten momentálně ta rozehraná globální hra, která se hraje. To, co se děje ve Spojených státech amerických, tak bude velmi ovlivňovat tu naši pozici. No a samozřejmě Brexit. Za Brexit se může spousta svinstva schovat na jednu stranu. Na druhou stranu to může trošku, řekněme, přibrzdit to eurohujerství, co se týká migrační vlny a těch záležitostí. Nicméně komise teď bude dělat všechno pro to, aby za Británii nenásledovaly další země. Já jsem pro, aby se to rozpadlo co nejdřív. Já taky. Nicméně je pravda, že nějaká spolupráce v té Evropě být musí. Takže pokud bychom se vrátili na úroveň dohody od clu, železu a oceli. EHS. Evropské hospodářské společnosti, abych byl spokojený. Protože první, to nejdůležitější, co je z mýho hlediska, je přiškrtit banky. A to, co se dneska pod takovým tím volný pohyb kapitálu, který se glorifikuje a věnčí, to je první, co je třeba uříznout. Protože pokud si tady přišel k zisku, tak tady ho zdaň. Ano. A pak, ano, pak si s tím kapitálem dělej, co chceš, ale až po zdanění, ne před. Já jsem teď dostal, promiň, SMS-ku od našeho posluchače, že když si skočí na stránky Svobodného rádia, takže se mu tam objeví sdělení unsafe website, to znamená nezabezpečená stránka. Prosím vás, není to tak, jedná se o to, že to je nějaký útok na nějaké reklamě, která tam se schovává, takže ty stránky jsou normálně zabezpečené, nemusí se toho bát. Už jsme zadali našim webmasterům, aby tohleto odtamtud odstranili, takže uvidíme, jak dlouho se to tam bude objevovat, ale jinak normálně to hraje, nic se vám nezaviruje, je to přes nějakou reklamu. Tak teď se vrátíme k tématu. Ivane, poslední otázka, co se týče toho té Evropy. Samozřejmě my oba jsme pro co nejrychlejší vystoupení z Evropské unie v té podobě, ve které momentálně je. Nicméně, současná legislativa to aspoň České republice neumožňuje. Domníváš se, že z těch poslanců, myslím ze všech českých 21 poslanců, europoslanců, se kromě dvou poslankyň ANO, které jsou na výplatní listině Sereše v tom mezinárodně právním výboru, který financuje Sereš, že by se některý z nich nechal buď zbebnout, anebo uplatit, tak jako například pan profesor Keller, kterého jsem si nesmírně vážil, a pak mnohdy hlasoval, takže se mi nad tím vůbec stávali hruzou vlastně na hlavě. Myslíš si, že by to u někoho hrozilo, konkrétně u těch našich dvou poslanců vlasteneckých?
Teď nevím, jestli jsem ti dobře pochopil. Jestli by třeba se někteří europoslanci nechali uplatit. No, co se týká třeba Pirátů, kteří se tam dostali, tak to jsou jednoznační sorosovci. Tam, ano, tak... tam se nemáme o čem bavit. Tam se nemáme o čem bavit. Co se týká... ODS většinou. Na ODS, protože ODS je strana, která, ač se to zdá divné, tak mnohdy hlasovala ve prospěch České republiky. Tam si myslím, že je to na osobní statečnosti jednotlivých lidí a kdo z nich ještě zůstal tím ODSákem klausovského typu, mám to říct takhle, a kdo už úplně, ježmer, jak se jmenujete? Fiala, Petr Fiala. Fialověl, ano. To znamená, stal se klientelistickou stranou a prachy na prvním místě. Tak Ivane, teď se dáme do druhého tématu. Poslední, když jsi tady byl, tak jsme se tomu nedostali, ale mě strašně moc zarazilo, že českoslovenští vojáci v záloze za mír byli těmi čučkaři, jak je nazval pan prezident, označení velmi výrazným způsobem jako bezpečnostní riziko České republiky. Já když jsem se koukal do té zprávy, tak tam bylo, že je vždycky nebezpečí, že se objeví ozbrojená skupina lidí, patřičně k tomu vyzbrojená. Prosím tebe, co pak českoslovenští vojáci v záloze mají po ruce vlastní zbraně? Ano, ti, kteří mají zbrojní průkaz, mají své osobní zbraně po ruce. No samozřejmě to je normálně, a já myslím jako složka. Jako složka. Jestli máte nějaké muniční sklady a děla a podobné. Prosím tě, tohle to... My jsme se viděli poprvé, to už bylo někdy v 14. 15. roce... Ivane, poprvé jsme se viděli na demonstraci na Klárově v roce 2014. No, takže to už je 5 let. Ano. A 5 let mě periodicky, můžeme říct už vlastně pravidelně, navštěvují různí lidé, kteří na své odpovídající úrovni vzdělání a inteligence se snaží ze mě vytáhat, kde máme ty sklady zbraní a munice. No právě. Už je 5 let. 5 let to po mně chtějí. A různý 5 let to nedokážu zjistit. A, to. Ano. A proto jste ve velké nebezpečí pro tuto republiku. Ano. Tvůj názor osobní. Proč to tam tato uvádějí? Protože nemám zdroje tam odsaď. Samozřejmě. Můžu jenom fabulovat. Ale řekněme si, je takový lidský princip, podle sebe soudím tebe. Jo, to je, když se nemám čeho pítit, pořekadlo, ano. Tak člověk reaguje tímto způsobem. A pravdivé pořekadlo. A pravdivé pořekadlo. A veďme si, jakým způsobem tady fungovaly nebo fungují různé mafie, ať už to byla ukrajinská, čečenská, nigerijská. Ta tady je furt a ovládá. No, oni jsou tady všechny, ano. Ale některé se projevují více, některé méně. Takže u každé z nich se sem tam občas nějaká ta automatická zbraň najde. Jsou v Evropě místa, kde jsou konflikty, teď nebudeme řešit, kdo je vyvolal, nicméně u každého konfliktu, kde padne boják, tak ten boják má v ruce zbraň. To znamená, je tam zdroj zbraní, munice ne, ale zbraní, který není podchycen a může nějakým způsobem pololegálním či ilegálním se po Evropě dostat. Mimochodem, nechci nikomu šát do svědomí, ale tímhletím způsobem se z lehce zraněných ukrajinských vojáků stávají mrtvoly a jsou rozebíráni na náhradní díly, ano. Protože jsou to mladí kluci ve věku 18-19 let. Ano, vím o těch případech. Takže tak jako tyto orgány se distribuují, tak se samozřejmě jejich zbraně nějakým způsobem takhle můžou sem dostat. Takže ano, pokud bychom byli takovouto mafií, tak bychom mohli mít už dneska za těch x let mít docela slušný zbrojní sklady. No, ale protože vy to neděláte. Tak je nemáme, no, ale tak jako vysvětluj to někomu.
Ty jsi tady jednou pardon, prohlásil na moji otázku, když by došlo k potřebě bránit naši zem, ano, kde zeberete vašich vojáci, kde se berou zbraně. A ty jsi mi odpověděl právě tím, co jsi říká teď, u nepřítele. Ano. Takže jakým ale způsobem beze zbraní jít proti ozbrojené armádě nebo proti ozbrojeným útočníkům beze zbraně? To přece nejde. Výhodou partizánského nebo gerilového boje je, že útočník, to znamená ten partizán, si vybírá místo a čas svého útoku. Tam musí ten druhý reagovat. Hmm. To znamená, že má výhodu překvapivé, prostě výhodu překvapení. Ano, ano. A v tom okamžiku to, že on je lépe ozbrojen, se dá naprosto eliminovat tím, že ho překvapím, když má takzvané kalhoty dole. Mm, mm. Takže pokud budu chtít zbraně a budu vidět, že ty vojáci chodí tamhle někam do nějakého hambince a mají u sebe zbraně, no tak počkám, až ty kalhoty bude mít dole a půjdu mu je sebrat, ani mu nemusím ublížit. Protože jemu, než se rozjasní mozek, který měl odkreven, tak může zjistit, že je bez zbraně, bez občanky, bez peněz a bez sebevědomí. Jo, to je třeba jedna věc. Pak už jsme u normálního gerilového boje, to znamená přepad ze zálohy a k tomu ti stačí kuchyňský nůž, k tomu ti stačí luky, šípy, další prostě improvizované prostředky, nemusíme chodit daleko. Naši vojáci v Afghánistánu jsou v podstatě v pozici okupantů, ať si to kdo chce, jak chce malujet, v podstatě je to tak. Ano, je to tak. Takže oni vědí sami, jaký to je, když jsou tam v podstatě jakožto živé terče, protože neví, z které strany co přiletí. Prostě někde vyletí nákladák, který je smete, nákladák nadspaný chemikáliem, a který prostě, když se dostanou dohromady, jak to bouchne a je vymalováno. A ta útočící strana má zbraně, náboje, jo? To, co potřebuje. Máš pravdu, nedávno jsem četl, že tam zahynul jeden americký voják po útoku kamenem. Ano, ano. To je prostě tyhle ty improvizované prostředky, nemusíme chodit někam daleko, vezmeme si klasiku Bondarčukovy filmy, jo, prostě z druhé světové války. Ty partizáni opravdu používali všechno, ano, prostě, ano, co měli po ruce. Další taková pro mě nepochopitelná otázka je, vy jste několikrát, a já tady mám dokonce někde v archivu i tvé žádosti, vy jste několikrát požadovali na ministerstvu obrany setkání, schůzku s tím, jestli by nebylo možné Československý svaz vojáků v záloze za mír zařadit jako ty dneska existují takzvané zálohy, nebo jak se tomu říká? Aktivní zálohy. Aktivní zálohy. A nechtějí, proč? My jsme na aktivní zálohy už staří. Aktivní zálohy. Já neříkám, abyste byli jako aktivní zálohy, ale aby vás oni zařadili do potenciální využití. Ne, oni by nás mohli zařadit jakožto společenskou organizaci s branou tematikou, tak, jako mají legionáře a podobně. Ano, ano, ano. Jsou tam asi 3 nebo 4 organizace, které oni podporují. Jsou to například ty legionáři, ale to jsou všechno organizace, které jsou prioritně zaměřené na západní odboj a nebo se především starají o pomníky, prostě tyhle ty věci, ale věnují se minulosti, což je potřeba, ale v žádném případě nezasahují do současnosti. To je to, co chceme dělat my, to znamená branou výchovu. Přestože z ústavy je jednoznačně stanovený, že má probíhat na školách branná příprava obyvatelstva jako takového, na ministerstvu je odbor o celých 3 lidech na celou republiku. Dělají dokonce i školení, já ho mám certifikát, ale pán Bůh, že ho mám, protože jinak to pana ředitele té školy tenkrát stálo křeslo. Ale není zájem, aby se v tomto směru něco dělalo. Protože to je oblast, která vytváří do budoucna možnost vzniku nebo udržení národní hrdosti. Sepětí člověka s jeho národem, s jeho vlastí, s jeho zemí. No ale to v současném hollywoodském světě je naprosto špatně.
My máme být konzumenti, my máme být nic neříkající přinejmenším Evropané, abychom nebyli národem, abychom si neuvědomili, že máme svoji historii, že máme svoje kořeny. To znamená, aby jsme se v dobách těžkých, osobních, neměli o co opřít a byli dobře manipulovatelní. A taky, aby byli naši mladí mužové co nejvíce zbabělí. Ano. To je taky možný. No, přejdeme na další téma. Teď, jak víš, sněmovna poslanecká řešila, podle mého názoru to byl naprosto zástupný problém, a to návštěvu poslance KSČM Zdeňka Ondráčka na Donbase, kde, když se dozvěděli ti místní, že to je poslanec parlamentu, respektive sněmovny parlamentu České republiky, tak se mu chtěli zavděčit a udělali mu přivítání. A sluníčkáři a demoblok se mohl zbláznit. A teď oni nakonec to neprohlasovali. Kalousek tam zase vyřvával. Bylo tam napsáno sonorním hlasem, teda tichým, aby nezbudil spícího knížete. Co tomu říkáš, tyhle ty šaškárně? On tam měl přece na soukromou cestu. Jak může ten jednotlivec ovlivnit, že mu tam dali českou vaječku a zahráli mu hymnu? Je to ještě horší. Já jsem tam byl měsíc předem. Proto se na to ptám, ty to tam znáš? Já to tam znám. A dokonce jsem byl na jejich ministerstvu zahraničních věcí, protože díky tomu jsem se tam dostal, protože teď je tam jako tvrdý režim, co se týká evropských nebo z Evropské unie návštěv. Tam to silně omezili, právě proto, že Ukrajina dělá různé výpady, útočila už i na vojáky OBSE, kteří tam monitorují. Takže oni každýho, kdo přijede takhle a je potenciálně v podstatě zajímavý pro útok z ukrajinské strany, protože by se tady pak mohlo vykřikovat, koukejte, jo, vodí tam na Donbasu, tam člověk přijel za rodinou a oni nebyli schopni mu tam zabezpečit, jaká je tam bordel, tam prostě jsou to. Tak aby k tomu nedocházeli, tak zpřísnili ty vůbec přístup lidí z Evropské unie dovnitř. Vstupní podmínky do Doněcké a Luganské republiky. A já, protože se mi povedlo získat od nich papír, tak jsem se tam dostal, takže jsem byl na ministerstvu, bavil jsem se s náměstkem ministryně Donbaské republiky. Poděkoval jsem mu, že to... Pak jsme tam byli ještě na nějakých konferencích a kromě jiného jsme se bavili o tom, že by měl přijet někdo z parlamentu, z poslanecké sněmovny a ze senátu. Jakým způsobem, co a jak to. Říkám, ano, znám ty lidi na osobním kontaktu jako v pořádku. Proběhlo to. Když jsem se vrátil zpátky, tak mě jeho asistentka požádala, jestli aby nedošlo k nějakému fópa, jakým způsobem se dneska hraje česká hymna, jestli tam nejsou nějaké nuance proti tomu, co kdysi bylo, aby se opravdu neporušil protokol, aby to bylo to. Takže chystali takové to. Takže já jsem jim posílal nahrávku z České filharmonie a to, aby tam měli tyhle tyto... Netušil jsem, co chystají, ale prostě dostali tam noty, všechno, prostě tohle to jsme jim tam zabezpečili odsud. Říkám, čemu to potřebujou? Jako, no pak, když udělali ten červený koberec Zdenkovi Ondráčkovi, tak mi to bylo jasný. Ale teď mi vysvětli, zaprvé on to asi nevěděl, že to na něj chystá. On to nečekal, no. Tak on... Ale proč oni to dělali, jako, že ho brali jako státní delegaci? On byl v podstatě, takhle to řeknu, na začátku, teď nevím, jestli to bylo ve 14. nebo v 15. roce v Luganské republice byl senátor Doubrava, jakožto senátor. Pak dostal samozřejmě, vytáhali ho v senátu za uši. Nicméně to bylo těsně, co se tam ještě střílelo, tam kolem něho drželi stráž samopálníci, aby se mu něco nestalo, tam to bylo divoký. Mm-hmm. Teď už to tam
teď je prostě fronta a blok baráků dál je normální život, kde si hrajou děti, otevřený kavárny, zmrzlina, jo, normální život. Takže oni chtěli ukázat, že tam ten normální život opravdu je. Ano. A on byl v podstatě první z Evropy, z Evropské unie, člověk, který měl imunitu nebo diplomatický pas, který se tam dostal. No, tak mu chtěli poděkovat za tu odvahu, že tam přišel. Jako já to vidím jako ocenění jeho odvahy, ale že vůbec k něčemu došlo. Já v tom nevidím taky nic špatného, ale ono je naštvalo tyhle ty sluníčkáře právě to, že on si dovolil jet na soukromou návštěvu na Donbas, když předtím představitel zahraniční politiky České republiky, lži ministr zahraničí Petříček, jede to ještě za doby Porošenka na Ukrajinu a tam mu leze do zadku, i když ví, že tam byl fašistický Porošenkův režim. No to je to, protože zde někým nelez do zadku. No. Oni mu byli vděční, že přišel. Když Petříček tam přišel, tak tam přišel jako osina do zadku. Takže si... A on tam nebyl, byl na Ukrajině. No on byl na Ukrajině, no, ale pro Porošenka to byl, prostě to nebyla vzácnost, protože Porošenkovi, když tam přijde někdo z Ameriky, taky mu dělá. Ano, ano, ano. Koberec, a vítačku, fanfáry a takovéhle věci. Jo? A nemusí to být diplomat, může to být jenom úředník z ministerstva. Tak taky to tam dělají na Ukrajině, Američanům. Jo? Takže já nevím, jestli to dělali Petříčkovi, to nevím. Petříčkovi určitě ne, protože Petříček je nikdo. No tak je to minister zahraničí České republiky. Já to říkám, že je to nikdo. Je to vůl. Jo, tam se cení nejen, že má nějaký titul nebo to, ale hlavně, co umí ten člověk. Jo? Jak je vnímán jeho, jak je vnímána jeho osoba, jeho pozice. Navíc Zdeněk Ondráček tam vezl spoustu dárků pro sirotky, válečné sirotky a další děti na Donbase. I kdyby tam Zdeněk nevez vůbec nic, protože zásobování je tam jak v Praze. Ale Doněcku. To bylo spíš gesto. To šlo jenom opravdu o to gesto, že nepřišel s prázdnýma rukama. Já když jsem tam přijel, tak taky jsem vytáhl studentskou pečeť jako to nealkoholický dárek, který jsem si myslel, jak není symbolický pro Českou republiku, tak ho s úctou přijali a když jsem šel od nich, tak na pumpě jsem si mohl koupit znova. Jo? Což mě teda jako namíchlo. Tutéž českou, akorát s přilepkou s rublama. No jasně. Jo? Takže, ale zachovali dekorum, jako považovali si toho, že jsem se snažil něco, jako dneska, když je všechno tak globalizovaný, těžko se bere něco, co na té druhé straně není takovýhleho. Takže, jo, takže jako gesto ano. Co říkáš na tu poslaneckou snahu to odsoudit a distancovat se od soukromé návštěvy poslance Ondráčka? Já nevím, proč se mu do toho vůbec jako montujou, ale na druhou stranu mu udělali pěknou reklamu. Ano. Jo? Že jinak by se to do velkých médií prostě nedostalo, že tam Zdeněk byl. Takže jako děkuji pánům poslancům za to, že udělali tu reklamu Zdeňkovi. Teď je poslední téma. Co jsem si na tebe připravil? To bude podrazně. Nebude. Já tě nepodrážím, Ivane. Já kamarády nepodráždím. Já vím. Ale máme na Ukrajině nového prezidenta. Vodě, beru tě jako odborníka na Ukrajinu, na Donbas, protože tam jezdíš hodně často. A pana Zelenského. Já vím, že to je figurka Kolomojského, ale on okamžitě rozpustil parlament, který ano. Byl špatný. A pro jedna z prvních jeho prohlášení bylo, že se bude snažit zastavit válku na východě Ukrajiny. Ano. Tak co tomu říkáš a jak si myslíš, že bude nový komik prezident Zelenský úspěšný? A když si řekl A a B, já řeknu ještě C. Kolomojský řekl, že dluhy Ukrajiny by si měly Spojené státy a Evropská unie odepsat stejně, jak si odepsali dluhy řecké a další. Máš pravdu. A ještě jedna věc. Už tam je žaloba na Porošenka. Ano. Takže ledy se pohly.
Nicméně pořád Zelenský není sjednotitel národa. On je v podstatě nechtěný důsledek nevyřešených vztahů těch vládnoucích oligarchů. Porošenko, Kolomojský. Oni se nesnášeli nechutným způsobem. Kolomojský byl poslední 2 nebo 3 roky v Izraeli, protože prostě na Ukrajině být nemohl, protože mu šlo o život. Ano. Takže on se to teď snaží stáhnout zpátky. Takže je třeba si uvědomit, že Ukrajina teď je obrovský sud prachu, do kterého je strčený doutnák a ten doutnák hoří. Proč? Protože ta zem je rozkradená, vyčerpaná. Kdo nemá někoho v Evropě, aby posílal peníze a živil rodinu, ta, která tam je, tak když si to vemete kolem a kolem, tak prostě ty lidi nejsou schopní buď platit nájem, nebo energie, a nebo jídlo. Je to tam šíleně rozhádaný. Dál. Když se kouknete geograficky, levý břeh Dněpru, což je půlka Ukrajiny, je ruská. Vždycky byla ruská, ty lidi jinak než rusky nemluví. 4 roky do nich cpou nějaký paskvil, který vychází z lvovského nářečí a je upraven pány profesory z Harvardu, takže je to umělotina, která v podstatě nevyhovuje nikomu. A nikdo to skoro neumí. Ale musí tak všichni žvatlat, což se mi líbilo, protože já jsem samozřejmě, když jsem ještě byl naposledy v Kyjevě, tak jsem žvatlal rusky a nikomu to nevadilo a strašně rádi se mnou mluvili rusky, protože bych jim jinak nerozuměl. Že? Ano, takže, ano. Takže to byly krásný, bylo cítit tu úlevu v těch lidí, že si můžou se mnou popovídat normálně. Ano, ano. Když to vemem geograficky, to, co je dole Vinice a tam ta oblast, to je napůl Rumunsko, Podkarpatská Rus, tam když začnete mluvit česky, tak vám budou brečet na ramenou. Sumy a tam nahoře, to je prostě, to je Bělorusko, Rusko, levý břeh je jasnej. Takzvaná Ukrajina historická, což je Kyjevská Rus, Kyjev a kousek okolo, to stejně mluví rusky. A Halič, prokletá Halič. Ano, Halič, nešťastná Halič. To je prostě, to je děsběsk, který prostě nějakým způsobem se musí vyřešit. A tohle to se tam pne, to jde proti sobě. Já jsem včera jsem dostal ve svodce zmobilizovaný voják, 19 let, prostě do armády, ukrajinský. On říkal, já nechci na východ, protože já mám tam rodinu, my jsme tam odsaď, já proti ním bojovat nebudu, ne, ty tam půjdeš. Pak dostal befel, šel do ešalonu, odvezli ho tam, kluk spáchal sebevraždu. On říkal, já nebudu střílet proti bratrancům, to jako nebudu zabíjet vlastní rodinu. Morálka v ukrajinské armádě šílená. Ty nadprapory, ten Azov a tyhle, ty, co a to Štětina prostě prosazoval, tak miluje, tak ty se dostávají už dneska i do konfliktu s pravidelnou ukrajinskou armádou, protože ty se tam chovají jak na dobytým území, jo, prostě. Ty jsou polosoukromé armády, ty prapory. Ano, to je něco strašného, takže to je obrovský sud prachu, který prostě stačí málo a bouchne to. Tak v Oděse včera došlo k tomu, že někdo podpálil věznici, takže vězňové se rozběhli po celý jedný oděský čtvrti, takže tam policajti naháněli po panelákách vězně. Jako teď si vem, že přijdeš domů, zjistíš, že máš vykopnutý dveře a tam se válí neznámý mukl svázaný a nad ním je policajt. Protože ten ti vlít do kvartíru, chtěl se před ním schovat. No, prostě. Ty tam vlítli za ním. No. Tam vlítli za ním. To, jako, strašnýho něco. Tam se čeká, kdy to prostě bouchne tak, že ty lidi začnou, že ta občanská válka se tentokrát vyvalí z opačného hlediska. Že
ze spoda. Jasně, jasně. Ne z peněz, který se tam cpalo ze Spojených států a z Evropy, ale ze spoda, z naštvanosti lidí. A to už se pak nezastaví. Takže ono Zelenskýmu, pokud chce aspoň chvíli přežít, mu nezbývá nic jiného, než tyhle ty vášně dusit. To znamená, musí to nějakým způsobem řešit. Zaplať pánbu, že mezi tím se změnila situace v Americe, že Trump není jestřáb, který tohle to vyvolal, protože Majdan je práce té kliky okolo Hillary. Ano, Clintonů. Takže ty jsou odvály, takže ten se to nějakým způsobem bude snažit řešit, ale jestli to tam bouchne nebo ne, to je jako když, opravdu říkám, to jsou sudy z prachu a oni tam chodí se zapalenýma cigaretama, tam to může bouchnout kdykoliv. No, já bych si hlavně přál, já to neznám, tyhle ty poměry tam na tom, vím o tom, že ta vězdějná misie na Ukrajinu biskupové byzantského patriarchátu a ti vždycky tvrdí, oba dva tam byli, teď je tam biskup Metoděj znova, ti říkají, že ti lidé jsou tam neskutečně přátelští, ti Ukrajinci, neskutečně hodní a neskutečně nešťastní a chudí. Protože to, co se stalo z Ukrajiny, tak mně to připadá jako, že to je řízená genocida národa. Je, doslova a do písmene je. A pokud my něco s tím nebudeme dělat, tak do roka a do dne jsme v té samé pozici. Vem si, co se děje tady. Ano, co se děje tady. Táhne se to přesně tím samým způsobem. Jo? Platy se nezvyšují, zvyšují se náklady na bydlení, zvyšují se ceny potravin, všechno se přitahuje, říká se, že práce je tolik, že musí sebrat síly ze zahraničí, ale síly ze zahraničí jsou okrádaný tak, že dělají ještě za méně peněz než my. Ano, dělají. Protože oni tady neplatí bydlení, oni nemusí děti brát do školy a řešit tyhle ty věci. Takže přestože takzvaně v uvozovkách tady je práce, že a nejsou lidi, tak na druhou stranu nechápu, proč máme tolik lidí na pracáku a proč máme tolik lidí v neziskovkách, který naopak si žijou nad poměry. A to všechno dohromady prostě tu výbušnou situaci tady vytváří taky. No, ale furt to ještě není tak strašné, jako na té Ukrajině. Nemáme hlad. Ještě pořád nemáme hlad. A nemrzneme tady. Ono z těch neziskovkách, Ivane. Kdyby nebylo těch politických neziskovek, nemluvím o těch správných neziskovkách, které já nevím, neziskovka je dneska zahrádkáři, rybáři, myslivci, to jsou taky neziskovky, protože to jsou spolky jako všechny jiné. No, já jsem taky spolek, takže... Tak, přesně, my jsme taky spolek. A já mluvím o těch politických neziskovkách. Kam asi, to je moje otázka, by šlo ty doktoři, bakaláři, magistři, které každý rok chrlí Univerzita Karlova a další univerzity z humanitární nebo z humanitních oborů, jo, které produkují akademiky nebo otitulované lidi a ty jsou pro normální život naprosto nepoužitelný jenom v těch neziskovkách. Tak kam by šli tyhle ty neziskovkáři? Těch tady musí být neskutečné množství, protože těch neziskovek je tady hodně a stojí nás to skoro 13,5 miliardy korun ročně z našeho rozpočtu. Vladimíre, jak se přezdívalo prezidentovi Československé republiky Antonínu Zápotockému? Pamatuješ si to? Táta dělníku. Tonda Lopata. Tonda Lopata, no. Táta dělníku, Tonda Lopata. Tonda Lopata. No. A proč se mu říkalo Tonda Lopata? Protože bránil, nebo zaprvé vzešel z dělníků. Ano. A za druhý vždycky stál na straně dělníků. Ano. A pak proved jednu věc. Řekl, máme moc úředníků, takhle třetinu vzal, uškrt a poslali do fabriky. Ano, byla to, si na to pamatuju, ta akce 30 tisíc do průmyslu. Ano, tak já se na to těším, až to tady dojde taky. No tak to by bylo dobré, protože... Protože zemědělství tady je v prčicích. Ano. Zemědělci, klobouk dolů před každým, kdo je poctivý, nicméně zemědělci dneska podnikají tím způsobem, že jedou z dotací,
že on nekouká na to, aby něco vypěstoval, ale aby získal dotace, proto je tolik řepky, protože oni jdou penězí z řepky. Pak berou peníze za to, že nezasejou, peníze za to, že nesklidějí. Přijde mráz, berou dotace, přijde sluníčko, berou dotace, přeháním, já vím, ale spousta má biznis postavený tímhletím způsobem, protože to tak prostě Evropská unie zavedla a my jako loutky jsme to odkývali a přijali, to je třeba vrátit zpátky na zem, zemědělec se o toho, aby prostě se staral o půdu, aby plodila a rodila, protože tu máme pronajatou, tu nám pronajeli naše děti a my jsme povinni jim ji vrátit v tom samém nebo v lepším stavu. No to už zdaleka nebude. Ne? No to nebude, no ale jo, je třeba přijít zpátky k této logice a tím pádem v tom okamžiku zjistíme, že na vesnice potřebujeme spoustu lidí. Ono mezi námi, já mám známé zemědělce, jsou kamarády, soukromé zemědělce a já s tebou souhlasím. Oni berou 3000 korun za hektar, který neosejou zemědělskýma plodinama, potravinovejma. Musí to dvakrát do roka jenom posekat, aby tam nebyly nálety. Ale na druhou stranu mám kamarády, který pěstovali ze začátku, když jim to bylo vrácené, mají velký statek, tak pěstovali zemědělské produkty. A najednou zjistili, že ty zemědělské produkty neprodají. Mm-hmm. Mě ten můj kamarád říkal, já jsem tam potom měl několik desítek tun, nebo stovek dokonce tun obilí a já jsem nevěděl, co s tím, protože mi to nikdo z potravinářského, zpracovatelského plnu nechtěl vzít. Evropská unie nakonec to prodal pšenici, kvalitní pšenici, prodal na biopaliva. A on říkal, že pěstuje teď jenom na omezené míře, pěstuje zemědělské plodiny. Pro sebe spíše, ale aby vyžil, tak musí pěstovat řepku. Ale toto je, není vinou těch zemědělců, toto je systém, Ivane. Ale tak nastavený a ten je potřeba změnit. No samozřejmě. Říkám, to je to, co sem bylo importováno z Evropské unie. Ano. To je prostě ten dotační systém a kdo se tomu nepodřídil, tak byl zlikvidovaný. Říkám, klobouk dolů před těma, který přesto, že je tenhle ten tlak, tak se snaží tu půdu zachovat tak, aby plodila i za 5-10 let, protože ta řepka to znehodnotí takovým způsobem, ano, že tam budeme moct nasázet tak maximálně břízky. Ano, ano. Jo? Právě proto my kupujeme brambory ze Združení zemědělského družstva vlastníků z Pelřimova, které přežívá jenom díky tomu, že rozváží ty brambory po celé republice. Jsou to doma pěstované brambory, jsou ošetřované, aspoň tak nám to říkají, chlebskou mrvou, není tam tolik ty chemie a hlavně jsou docela jako k jídlu. Jo? Takže my je tam vždycky kupujeme. Nicméně, když jsem se s nimi teďka naposledy bavil, tak oni říkali, no my nevíme, jak dlouho to vydržíme. Jo, já jsem se nedávno bavil s Ivanem Hrbkem, což je představitel těch soukromých malých farmářů, co mají ty kozičky, kravičky, tohle. Ano, ano, ano. Dělají si ty svoje sýry, prostě vesnice. Taky chodějí, snaží se tlačit na ministerstvu zemědělství a říkají, probarit, ten národ se musí nějakým způsobem uživit. A není zájem, protože není. V okamžiku, kdy budeme mít svoje jídlo, tak se můžeme postavit na zadní, když někdo půjde proti nám a bude chtít něco, co se nám nelíbí. Ztrácíme, tím bychom ztratili závislost na dobroserství Evropské unie. Přestali bychom být vydíratelní. Ano, přestali bychom být kolonii. Ivane, dáme si teďka... Už je tolik. Už je tolik. Přestávku a po přestávce budeme pokračovat. Dobře. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky anebo potom volat na telefon 731 720 756. My si jdeme s Ivanem teď... Ivan už to tady dopí, chudák, tak dostaneš nový. Protože neměl čas se ani napít. Takže
za 4 hodinky opět naslyšenou. Máme po přestávce a ještě než dostanete, vážení posluchači, prostor, nějaké SMSky už přišly a budete moct potom volat na 731-720-756, tak bych rád Ivanem Kratochvílem, ještě jednou dobrý večer. Ještě jednou dobrý večer, ano. Tak bych chtěl probrat to, co se událo teď v posledních chvílích, a to je razie 773 obrněných aut v kosovské obci, obývané, samozřejmě je to území obývané etnickými Srby, nějaký Zolný potok, kde se dokonce střílelo ostrými a byli zatýkáni údajně podle ministra vnitra Kosovské republiky, byli zatýkáni policisté a vojáci organizovaného zločinu, přičemž to není vůbec prokázané. Byl dokonce zatčen pracovník mise OSN, ruský pracovník mise. Takže co říkáš tomu, že prezident Vučić uvedl armádu Srbska do bojové pohotovosti a ostrý protest vzneslo i ruské ministerstvo zahraničí, které požaduje propuštění okamžité toho ruského pracovníka OSN, zatčeného, a potrestání viníku. Ivane, jak to vidíš a proč se toto děje? Myslíš si, že opravdu ti srbští policisté a další, že tam byli organizované v zločinu, když se ví o kosovských Albáncích, že jsou největší drogovou mafií v Evropě? Kosovo jako takové je projekt Madeleine Albrightové. Je to projekt této Clintonovské kliky. Je to totéž, jako kdyby se Rusku sebral Krym, a je to totéž, jako kdyby někdo na Řípu vyhlásil, že je to jeho republika a že to s náma, s Čechama, nemá nic společného. To, že jsou tam Albánci, to je důsledek, řekněme, humanitární akce, která proběhla pár set let zpátky. Je to ten nevděk, v podstatě je to něco podobného, jako byli sudečtí Němci v Čechách, kdy, protože umírali hlady v Německu, tak jim nechali čeští králové osídlit české pohraničí. No, nejvíc jich se přišlo za Karla IV. No, já jsem nechtěl Karlovi ubližovat. Ale on to nemyslel špatně. No. Takže se odvděčili tím, že za 300 let potom vrazili kudlu českému státu dozad. Takže v podstatě to je to též akorát ve zkrácené verzi. Kosovo stojí na amerických bodácích a na drogách, které jdou z Afganistánu tam tudy přes americké základny, takže... Tam je taky jedna z největších základen v Kosovu, ano, amerických, jo? Ano. Je to tak? Je. Takže tak jako v Americe, tato klika v podstatě opouští ty pozice, které má, protože Trump je osekává pomalinku, co může, tak jim ubírá, tak samozřejmě oni se snaží ten svůj úpadek, který v Americe mají, zastavit tím, že budou dělat bordel jinde, čímž by tu pozornost odvrátili jinam a mohli doma to řešit jinak. Tak vezmeme telefonát první. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Já vás zdravím, tady je Mirek, východní Čechy. Zdravím vás, pane Kapale, i vás, jeho hosta. Jsem moc rád, že tam máte u vás ve studiu. Dobrý večer. Já jsem se vás jenom jako zeptat, nebo pane hosta, mám takové dvě věci. Jednu věc je, jaký je jeho názor na v podstatě výsledky, jak byly ty volby do Evropského parlamentu u Topky a Stanu, že vlastně vzhledem k tomu, jaký mají dostatku jako preference v našem, jako řekl bych, jako parlamentu, tak jestli jdeme tomu, se mu jako nevzdá ten výsledek, čeho dosáhli dost, řekl bych, jako podezřelý. A jestli jdeme tomu jeho názor na to, aby se v České republice udělali k volby jednodenní a ne dvoudenní. Dobrý, dobrá otázka, děkujeme. Děkuju, naschranou. Naschranou. Tak, Ivane. Co se týká
topky a vůbec tady toho projektu, tak podle mého názoru je uměle držen nad vodou už několik let. Ale jsou to moje domněnky, je to můj soukromý názor, je to můj pocit. Nejsem schopen to ničím doložit, takže to nebudu rozvádět, ale pokud se ptáte na moje pocity, tak ano, mám pocit, že tady něco špatně, mám pocit, že je něco špatného, sknilého ve státě dánském. Já bych jenom dodal, Ivane, když jsem se díval na výsledky voleb, tak v Praha tam vyzvítězila právě TOP 09 a STAN. A ve Středočeském kraji zvítězila ODS a podobně to dopadlo i v Brně. Takže Praha a Brno, to jsou takové státy ve státě, protože jiná celá republika potom hlasovala poněkud jinak. Ale spíš se jednalo asi posluchači Mirkovi o otázku, zdali se myslíš, jestli tam nemohlo dojít k nějaké manipulaci, podobně jako v parlamentních volbách. Já vím. No. Já mám pocit, že ano, ale je to pocit. Je to pocit, je to pocit a nejsem schopen to doložit. Hmm. Já i mám nějaké tušení, kde by k tomu mohlo jít, ale když o tom začnu mluvit veřejně, tak můžu udělat špatně té tvému rádiu, takže to nebudu rozebírat. Ale pokud to budeme brát teoreticky, tak ano, v našem volebním systému jsou místa, která jsou nekontrolovaná nebo těžce kontrolovatelná, nebo je kontroluje velmi nízký omezený počet lidí. To znamená, je tady prostor pro korupci. Čímž nechci nic naznačovat, nechci na nikomu nadávat nějaký psí uši, ale je to jenom pocit. A co se týká toho, že by byly jenom jednodenní volby, víte, tradice je od toho, aby se dodržovala. Máme zvyk, že u nás jsou ve dvou dnech, tak je třeba to dodržovat. Já bych ale byl proto, aby to bylo také v jeden den, protože já chodím volit vždycky v sobotu, aby tam nebyl ten můj výsledek. No a já chodím vždycky v pátek, takže máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Václav z Plzně, stručně a jasně řeknu, nevěřím tomu, že tyhle ty volby nebyly zmanipulované. Absolutně tomu nevěřím, protože to už bylo připraveno od Rakouska a je to úplně jasný. Byl to absolutně špatně udělan a neprofesionálně nakonec. Díky, naschle. Naschledanou. Tak v podstatě my jsme o tom hovořili už. Ano. Já bych se vrátil teď k té předešlému tématu. K tomu Kosovu? K tomu Kosovu. Já bych položil otázku, velice závažnou. Díky vymetení z Ukrajiny pro Porošenka a nastoupení Zelenského, tak to vypadá, že by se ten neuralgický válečný bod mohl přenést právě odtamtud do Kosova. Nemyslíš si to? Já mám obavy, že svým to tak může být. Svým způsobem ano. Tím, že je tam americká armáda, tak je jednoznačný, že Srbové si nepůjdou vzít Kosovo zpátky, přestože je jejich, protože by tam měli problém, co s nima. Ano, ano. Nicméně jednoznačně se tak jako Rusové podporují Doněckou a Luganskou republiku, protože jsou to etničtí Rusové a tady jde o etnickou válku, tak to samé je teko momentálně tady v Malém. Ano, ano, ano. Protože to jde o etnické vyčištění, to je srbská vesnice, srbská enkláva, kterou se snaží prostě vyčistit. No, je tam několik těch srbských vesnic. No, jasně. Když si to bylo celý srbský. Ano, ano, teď je to historický srbské území, bitva na Kosově pole, dvě bitvy tam byly. No. Nejdřív tam prohráli s Turky a potom je vyhnali. No, ale díky tomu, že prohráli sice s Turky, tak pro Turky to bylo Pyrrhovo vítězství a pak neměli sílu dobít Vídeň. Ano, ano, ano. Kdyby padla Vídeň, tak je máme až u Prahy. Ano, tak si už jsme tady Osmanská říše. Tak. Jo, takže zaplať pánbu za to, co udělali, my jsme mohli nosit Srby v podstatě na rukách, protože by naše kultura nebyla. Ale to jsme daleko v minulosti, takže Srbové se postaví za své Srby. A není rok 99. Ta globální politika se změnila
není už jenom jeden vládce na celé zeměkouli, už se, sice není to paritní rovnováha, nicméně už je tady dostatečně silná opozice proti Spojeným státům. Navíc jsou Spojené státy nejednotné, už se to tam mele mezi sebou. Takže tady ta klika, která se snaží tohleto rozpoutat, může si naběhnout na vidle. Ano, musíme dneska brát v úvahu, že od roku 99 za těch 10 let se Rusko stalo velmocí, byť teda omezenou, protože má 170 milionů lidí a to je oproti Americe málo, ale na druhou stranu vstoupil velmi silný hráč do geopolitického dění Čína. Ano. Nejsilnější ekonomika světa. Ano. Takže uvidíme, jak to tam jako bude. Jako tady ty snahy rozpoutat někde nějaký konflikt, aby se prostě zabrzdilo to, k čemu dochází ve Spojených státech a co my se teda z normálního mainstreamu nedozvíme, že tam prostě začíná Trump dělat čistky, tak oni se brání tím, že se snaží ho připoutat k jiným problémům. Proto zeď, proto letadlová loď v Hormuzském průlivu, která vykřikuje, že je jedno, co poletí kolem ní, že to se střelí, když to bude civilní letadlo, což je teroristický akt. Ano. A tohle to řekne vysoký postavenec, vysoký důstojník Pentagonu. Jo? Prostě to jsou vyloženě tlaky na to, aby někde vznikl nějaký konflikt. Když to nejde tam a nejde to na Ukrajině, tak aspoň v tom Srbsku. Takže tento volající nemá smysl, protože... Nemá, ne. Nechce mluvit. Asi, jo, totiž oni to lidi poslouchají, mluví do telefonu a sledují odpovědi v rádiu. Jenomže rádio má od našeho vysílání až 40 vteřin zpoždění. Má to tak každý elektronický médium. Televize, jiné rádio. Takže všichni ti, kdo volají, vědí, že se musí stišit rádio a mluvit do telefonu. Tak teď mám další telefon, doufám, že to bude lepší. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, dobrý večer, tady František z Moravy. Zdravíme, Františku. Dobrý večer, Františku. Můžu? Ano, můžete. No, pane Kapale, vy jste v první části hovořili o těch 18 takzvaných vlasteneckých stranách, které dostali 16,7% hlasů. Ano. No, já si kladu otázku, kolik z těch vlasteneckých stran je opravdu vlasteneckých a kolik jich bylo založeno na popud tajných službách a politických neziskových financovaných Sorošem. Máte naprostou pravdu, pane Františku. Já jsem taky řekl, že se tak označují ty strany sami, jako vlastenecké strany. Ale já jsem taky přesvědčený, a hovořili jsme tomu už dřív, že spoustu těch stran bylo založeno právě proto, aby se tvářili jako vlastenecké a aby rozdrobili hlasy. Ano. Přesně to se mi říkali. A i ty, které jsou tady delší dobu, ty takzvané vlastenecké, tak ani přesto se nedokázali spojit. Ano, protože kdyby byli vlastenci, tak řeknou, vyzvou své příznivce, aby dali hlas jediné straně, která je volitelná. A tím pádem by preference narostly, ale ano. Oni dělají opak. Ano, přesně tak. Oni na SPD tyto vlastenecké strany útočili všechny. A já jsem tady prohlásil už několikrát a znovu to říkám, že největším nepřítelem, konkrétně SPD, nebyl ani tak mainstream, ale jako samotná takzvaná alternativa. A to je nejhorší. A to, kdyby Tomio se s nima spojil, tak to by bylo ještě horší než s panem Volným. Přesně tak. Máte pravdu, pane Františku. Ivane? No, tak já se s váma loučím, nasledanou, poslechnu si vás na rádiu. Nasledanou. Já si myslím, že máslo na hlavě mají všichni, včetně Tomi. Jako, on jakožto nejsilnější vůdce mohl proto si myslím udělat víc. A proč by to pro Boha dělal? To je ta otázka. No, aby získal těch 16%. Ale to by nezískal. No. Každá strana, Ivane, je v podstatě
odpovědná svým voličům za svůj program. Jakákoliv koalice, a bylo to vidět v krajských posledních volbách, kdy se SPD spojilo s SPE, Zemanovcema, tak muselo SPD od svého programu v určité části odstoupit, aby se tam mohly prosadit právě ta koaliční strana SPE. Pokud by oni přistoupili, tedy Tomio a SPD, k jakékoliv další, dejme tomu, že opravdové vlastenecké straně, tak ta vlastenecká strana by si samozřejmě nárokovala, a je to celkem logické, aby tam v tom programu k těm volbám byl i jejich program. A tím by se oslaboval, tím by se Tomio oslaboval. To je otázka najít dostatečný průsečík toho, a v těch eurovolbách ten průsečík si myslím, jako se najít mohl. Ale nakonec nejsem předseda strany, nevidím do toho, nebyl jsem u těch jednání, takže nebudu to hodnotit. Na druhou stranu, já plně stojím za rozhodnutím SPD, protože ukázali volby jasně, že SPD byla jediná strana, která byla schopná proniknout do Evropského parlamentu. Ale právě pro těch 16,7% tak se měly tyto strany spojit mezi sebou. A bylo jich tam, jak jsem říkal, takzvaných vlasteneckých asi 18. Proč to neudělali? Nevím, nejsem předseda té strany. Tak a teď řeknu ještě jeden důvod, Ivane. Byla tam založená strana, ano, vytrolíme Evropský parlament. No, to byly takový ty piráti na druhou. Recesisti. No. Založila to nějaká 31-letá tlustá youtuberka a získali přes 1%, jo, za to dostanou z našeho rozpočtu 1,2 milionu korun. Už jsem ji četl, že ona řekla, že si to všech těch 7 lidí, nebo kolik tam bylo, rozdělí poctivě mezi sebou. A to je další důvod, proč se ty strany nespojovaly. Každá z nich doufala, že získají aspoň to 1% a dostanou ten milion. To je taky jeden z důvodů. Je to možný. Jdeme na SMSky. Dobrý večer, pánové. Dnešní situace Kosovo-Srbsko. Již se k věci vyjádřilo i Rusko. Jiří Neuberg. Frakce GUNG propadla 38 křesel o 14 méně. Ano, to je ta levicová strana, levicová frakce propadla, máte pravdu, pane Neubergu. A Rusko se vyjádřilo k Srbsku, pokud jsem teď po přestávce se dozvěděl, tak vydalo ostrou notu kosovské vládě s tím, že požaduje okamžité propuštění svého občana, který tam byl jako vyslán z misí OSN, jako pozorovatel, a potrestání viníků. Takže to jsou poslední zprávy, které mám, takže k tomu se vyjádřilo ruské ministerstvo zahraničí. Další podrobnosti zatím nemáme, protože sedíme ve studiu a nesedíme na internetu. Také další dotaz. Ivane, co ty k tomuhle máš, k tomu vyjádření? Už jsme to tady ale říkali. To jsme probírali. Dobrý večer. VK Sajronetu doslova za 5:12 doporučil volbu generála Blažka. Bylo to zdánlivě proti logice, když týdny vedl štvavou kampaň proti SPD. Okamžitě po volbách začala mainstreamová média šířit, že byl zvolen generál Blažko, dezinformátor doporučený Ironetem a VK. Nyní je logika toho svinstva jasná. Když viděli, že generál Blažko projde, dát mu diskreditační nálepku a dehonestovat ho, snaha o novou kampaň proti SPD i čestnému chlapovi. Co tomu svinstvu říkáte, Jirka Pardubice? Ivane? No, pan generál Blažko takových útoků zařil už spoustu, takže s ním to moc si myslím nehne. Kampaň proti SPD i čestnému chlapovi. A co se týká Ivana Davida, to je matador politický, takže ten taky ví, jak se k takovýmhle věcem má postavit. A samozřejmě, že na něj budou útočit, protože přestože jsou to lidi, kteří budou v Evropském parlamentu, tak jsou to prototypy prezidenta republiky. Jsou to lidi, kteří jsou zvolení lidmi, to znamená přímou volbou, ten jejich mandát je jednoznačný a oni jsou naprosto jednoznačně profilovaní. Takže teď ten
mainstream, protože už neví, co by na pana prezidenta vytáhl, tak teď bude dehonestovat je, protože tak jako šli po paní Benešové, přestože ještě nebyla v úřadu, tak už měla obrovskou opozici, tak to je to samé, prostě to je umírající kůň, který kope. Další telefonát, dobrý večer, teď můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně, je to hrozně rušený, ale faktem je, budu pokračovat dál, prostě podle mě poslanci, kteří byli zvoleni nějakou stranou, by té straně měli ty peníze odevzdat a ne je mít pro vlastní prospěch. Dělali to bývalí a hodně bývalí komunističtí poslanci, kteří odevzdávali veškeré poslanecké náhrady straně. A tyhle hajzlové, kteří dneska se vytáhnou jenom jako járy loutky hovat, tak vlastně ty peníze používají pro sebe. Fuj, děkuji, Václav z Plzně. Tak pane Václave, já vás musím opravit, protože peníze, které dostanou strany za volební hlasy, 30 korun za hlas, nedostanou ti poslanci, ale dostanou to samozřejmě ty strany. Dále, co se týče Evropské unie, Evropská unie za každého poslance posílá té straně, za kterou byl zvolen, taky nějaké peníze z evropských rozpočtu. Co se týče náhrad poslaneckých, tak v době minulého režimu, tak tam žádné náhrady v podstatě poslanci neměli, protože to bylo takzvaný refundační systém, takže ti poslanci dostávali mzdu jako ve svých zaměstnáních. A teď, co se týče poslanců KSČM, já jsem s nimi byl ve styku, nebo jsem ve styku, tak ani jeden z nich své odměny za poslanecký mandát straně nedává. Může poskytovat nějaký dary, ale že by je odevzdával straně, to je nesmysl. Takže asi takhle. Tak, tady dobrý večer k tomu Aeronetu. Tak, pan VK to prohlásil v pátek, v první den voleb, a protože má přístup k informacím, ke kterým my přístup nemáme, tak on už věděl, že v pát pan generál Blaho dostává neskutečně vysoké preferenční hlasy. A tak, aby obalamutil, když předtím dva měsíce na SPD dehonestoval, aby obalamutil své posluchače a čtenáře, tak se postavil za člověka, o kterém už věděl, že bude zvolen. Ale okamžitě po volbách, aby si ti posluchači řekli, ale teď on nakonec ho podpořil. Byla to jenom taktika, prosím vás. Je to klasika, taktika, kterou dělají všechny tajné služby na světě. A hned vidíte, jak se okamžitě po volbách pustili dehonestačním způsobem do generála Blažka na jejich diskuzi a všechno, takže ta dehonestace SPD bude pokračovat. A je to proto, že dneska, Ivane, co ty na to, jsem se dočetl, že se dělali průzkumy veřejného mínění a SPD rostou SPD preference. Takže tady není to náhodou tyto útoky proti ním z tohoto důvodu? Může to být, i když momentálně to, že rostou preference, je fajn, ale jako nemá to žádný význam, protože žádný volby nebudou. Ne, no. Ale to je to, ono to vychází právě proto, aby se vidělo, jak po těch volbách na tom ty strany jsou. A za rok máme krajské volby, ty jsou taky velmi důležité. Tak tady vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se krásně dneska. Dobrý večer. Pepa ze Severu, zdravím rodinu Svobodného rádia, zdravím pana Kratochvíla. Ano. A já chci jenom říct k těm volbám, jo.
Já jsem nesmírně šťasten, nejenom jak dopadly u nás, ale po celé Evropě, protože konečně to je známka naděje do budoucnosti. Po těch 5 nebo 6 letech nadvládli Makrely a opilce Junckera. Jo. Takže já jsem nesmírně rád za to, jak to dopadne, a je to konečně naděje. Naděje a hezký pořád, no. Jsem to vlastně zase se vším a přeju štěstí a zdravíčko hlavně nám všem a držme spolu, jak říká Tomio. Jasný. Díky, Pepo. Díky. Mějte se. Naschle. Jako samozřejmě já jsem rád, že je takový, řekněme, nadšení, nicméně je třeba brát v úvahu reálné rozložení, že ano, je to iskřička, ale je to pořád jenom iskřička, není to plamen. Krásně to, Ivane, co říkáš tomu, že napsal pěkný článek o tom Martin Koller, taky ho znáš, a on napsal, že něco a v dálce ale trochu svítá, protože tolik vlasteneckých hlasů, jako se tam dostalo nyní, včetně tedy strany pro Brexit Nigela Farage, tak takových tam nebylo. Nebylo, jako samozřejmě. Takže je to přece je to jenom posun. Je to posun, ano. Prostě říkám jásat ano, ale není to taková změna, aby jsme mohli říct, fajn, teď ti předěláme tu Unii podle svého obrazu. Ano, protože ty pro fašizující se Evropskou unii těch stran, tak ty poslanci těch tam je pořád většina. No. Pořád je tam většina, přesně tak. Ale přesto je to už jakýsi obrat v té Evropě. A to skýtá naději. Tak vem další telefon. Stížte si rádio, prosím. Dobrý večer. No, dobrý večer. Pane Kaple. Pane Václave, vy nám tady... Tak se omlouvám, ale já... Asi jsem se špatně vyjádřil. Já jsem nemyslel dnešní poslance KSČM, já jsem myslel prvorepublikové poslance KSČM. Takže to je úplně něco jiného. Nebo i před prvorepublikové. Prosím, umožte mě. Dobře. Mějte se hezky, naschle. Já tady musím pana vypnout a prosím posluchače, který volal, aby tady zavolal znova. Tak, dotaz. Vážený pane Vladimíre, pane Kratochvíle, koukám se, že se Američanům ze Sýrie vůbec nechce. Zase vymyslí, že prý tam má Sýrie chemické zbraně. Oni s těmi lžemi nepřestanou. Od vyvraždění Indiánů a jejich válek podnes, píše paní Marie. Ivane? Paní Marie, ono je to trošičku složitější, protože samozřejmě americké základny sedí tam, kde jsou naleziště ropy. Takže ty si vemete tak 5 dní, 6 zpátky. Ten už v podstatě poražený IGIL najednou udělal protiútok podpořený tankovými jednotkami. Najednou měl k dispozici raketomety, měl najednou k dispozici dělostřelectvo a Islámský stát. IGIL, ano. ISIL. A dobil několik měst a vesnic, pak samozřejmě ty jednotky, které vyběhly a dobily ty vesnice, tak dostali pekelný úder ze vzduchu od ruského letectva a srbska. Syrské jednotky se ženou zpátky. Nicméně, kdyby tam ta americká základna na jejich území nebyla, tak už dávno nebyly. Přesně tak, to je naprosto jasné. Takže další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Šárka, Střední Čechy. Zdravím vás, pane Kapale, a zdravím. Zdravíme. Budu velmi stručná. Chtěla bych jenom moc poděkovat panu Kratochvílovi, kterého jsem mohla poznat naživo, když jsme byli na vašem srazu Svobodného rádia, Rodiny Svobodného rádia. A byla jsem strašně moc poděšená, zejména z něj a z pana generála Blažka, protože se mi strašně líbily jejich projevy a s obou dvou mám velmi dobrý pocit, protože z nich, už jsem to tady říkala včera, cítím prostě takovou tu čest, dost, jsou to vojáci, jsou to chlapy a věřím tomu, že by v životě nezradili. Takže děkuji moc za to, že jsem mohla tam být a že jsem vás poznala a přeji vám hodně štěstí a zdraví do dalších dní. A jednu otázku prosím na vás na oba.
Já jsem přišla k rádiu před chvilkou a chtěla jsem se zeptat. Domníváte se, že frakce, do které je Tomio Okamura, nebo jejíž je Tomio Okamura součástí, má naději alespoň té třetinové blokační volby? Děkuji. Naschledanou. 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 Tak za prvé, paní Šárko, Ivan je tady červený. A za druhé, Ivane, prosím, myslíš si, že má ta frakce ENF, Tomia Okamury, Matea Salviniho, Marine Le Pen, šanci některé tu blokační třetinu? Já si myslím, že ano, že jsou schopni to dosáhnout, protože jsou to schopní lidé a dokážou vytvořit koalici pro jednotlivé body. Já jsem taky o tom přesvědčen, protože když si vezmeme ty počty, tak ty nejvíce eurohugerské frakce, jako je ta Evropská strana lidová a potom nejnebezpečnější ALDE, kam patří například poslanci, europoslanci, ano, tak ty oslabili. Ty oslabili. Do parlamentu evropského se dostali i několik poslanců AFD a bude otázka, ke komu se přidají, takže uvidíme, ale já jsem přesvědčen o tom, konkrétně jinak, zítra odlétají naši dva nově zvolení europoslanci do Bruselu, aby tam podepsali takový přiznání, že přijímají ten mandát a tam už se dozvědí další a další podrobnosti. Já jsem domluvený s panem generálem Blaškem, že mu v pátek zavolám po návratu z Bruselu a že tady vystoupí s prvními dojmy a budu se snažit sem dotáhnout i pana doktora Davida. Takže já jsem přesvědčen o tom, Ivane a paní Šárko, že ten posun myšlení evropských občanů a volba bude znamenat, že se aspoň trochu zamezí to bezbřehé nařizování Evropské unie s ostatním zatím ještě suverénním státům a že se zabrání snad vzniku toho superstátu. Ivane, co by to znamenalo, kdyby se opravdu takhle ty lidi nezvedli a ten superstát Evropské spojené národy by tady vznikly? A Říše římská národa německého. Já bych řekl čtvrtá říše německá. Čtvrtá říše římská národa německého. A potom nám pomáhají Pán Bůh. Kdyby se to neto stalo. Pomáhají nám už dneska. Ano, už jsme teď kolonie. Protože my už jsme dneska v takové situaci, že v podstatě, když to začneme počítat čistě, tvrdě, matematicky, materiálně, tak už jsme v podstatě odepsaní. Jenomže takhle odepsaní jsme byli po Bílý hoře, takhle odepsaní jsme byli v době, kdy Boleslav připích Václava na vrata. Takže já si myslím, že naše ta národní skrytá odolnost zase vyleze nahoru a najednou zase se budou všichni drbat, říkají, kde se to v těch Čechách vzalo. Oni byli tak bohlí, tak nadspaní do toho bláta a oni se zase zvedli. Takže jdeme na SMSky. Jdeme na SMSky. Doufám, že Rusko dřívější Jugosláviu podpoří, píše Václav. No, ono to by to, Ivane, no, to je velice složitá otázka totiž. Oni Rusové už Srbsko podpořili. Minimálně diplomaticky, stoprocentně, a není rok 99, takže Lavrov určitě zase nebude pár nocí spát. Nicméně ta podpora tam bude a pokud těm albánským, řekněme, já to nechci dehonestovat, tak se jim stane to, co se stalo ve Venezuele, že se tam prostě objeví dva, tři dopraváky se specnás a prostě jim vysvětlí, že takhle ne. Jo, že když mám v ruce zbraň, tak to neznamená, že ten na druhé straně pro mě musí dělat všechno. Tak teď, dobrý večer, slyšíme se další telefonát. No, dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kratochvíle. Dobrý večer. Moc vás zdravím. Tady Magda z Prahy. Dobrý večer. Konečně jsem se odhodlala, že vám zavolám, protože jsem vám vždycky psala SMSky. Já bych vám moc chtěla poděkovat za vaši práci.
jako díky vám, jsem volila jedničku a osmičku, moje dcera taky jedničku a osmičku. Ne, dobře. Zajímavý kroužky. Můžu vám, já vás teď špatně slyším, bohužel jsem přišla vlastně k vysílání až před chvíli, protože jsem byla v práci, takže si vás zítra pustím ze záznamu. Ale chtěla jsem se zeptat, jestli jste probírali ten útok na pana Jakla a jestli jste probírali taky článek pana Klause staršího, z kterého, když jsem si ho přečetla, tak jsem nabyla dojem, že pravděpodobně volil SPD. Děkuju moc. Já to položím a jdu poslouchat. Ano, a moc vás zdravím a děkuju ještě moc. A vaše i přispěvatelka, už vám přispívám více než rok pravidelně. Děkujeme moc. Tak jo, mějte se moc hezky. Napište si o písničku. Já teďkom vůbec, já vás jdu poslouchat, vůbec neslyším v telefonu. Jo. Tak jo, mějte se moc hezky. Naschledanou. Tak pro paní, až za chvilku, tak pro paní Magdu, napište si o písničku, Sonja Zikmundová vámi vybranou písničku za příspěvky ráda zahraje. Tak co se týče přepadení Ladislava Jakla, Ivane, co ty na to říkáš? Jenom proto, že je zvolen do rady pro rozhlasové a televizní vysílání za SPD, tak byl přepaden dvěmi frajery. Ono mluvit v tomhletom na půl nebo tři čtvrtě fašistickém státě o nějaké slušnosti už je dost těžký. Vemme si od minulého roku, jaké věci se v podstatě u nás staly, aniž by to nějakým způsobem na to reagovali ty, kteří na to reagovat mají. Počínaje vytahováním státní vlajky z vagíny, dehonestace, hvízdání, když byla hrána hymna. Jo, prostě Trenýrky na hradě. Zničení standardy. Prostě to jsou útoky na základní principy slušného státu. Prostě. A tady je vtloukáno jisté skupině mladých lidí, kteří nemají sebekritické myšlení a uvažování, že oni jsou jedineční, jenom oni mají pravdu a všichni ostatní prostě nejsou hodní jim ani lízat bláto z bot. A oni prostě, jak to mají navalený do těch hlav, tak se podle toho chovají. To je prostě vidět důsledek tady té neoliberální politiky, kdy oni, to jsou lidi, kteří nemají úctu k vlastním rodičům, k vlastním prarodičům, to jsou lidi, kteří sice ano, za 20 let s prominutím natáhnou bačkory někde v samotě, protože nikdo s nima nebude chtít nic mít, nicméně teď si s nima zažijeme peklo. Jo? Protože oni nemají úctu sami sobě, natož k druhému. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, zdravím vás, tady je Karel z Berlína. Já vás zdravím do Berlína, jak mě slyšíte? Do špatně vás slyším v telefonu, teď jak si se to ztrácíte tam, já nevím, jak vy mě slyšíte. My vás slyšíme perfektně. No a mě to trošku přeskakuje. A teď nevím, jestli mě přeskakuje v hlavě, nebo je to v telefonu. Ne, řekněme tak, spokojený s českým výsledkem voleb jsme taky, co se týká německých. Já už jsem vám říkal, že z logistických důvodů jsme museli podpořit AFD. Ano. A jenom jsem chtěl říct, že oni se tady dostali asi na 11%, což mohlo být lepší, ale díky té antikampani mainstreamu to samozřejmě jim vzalo 3-4% předpokládám. A co se týká, oni už se Salviným jednal a AFD se každopádně jako dá do spolku s panem Salviným. Skvělá zpráva. S Madame Le Pen a s podobnýma. Skvělá zpráva. Výborně. Ale největší katastrofa z Německa je, že tady se dostali zelení přes 20%. A to jsou ekofašistická strana. Takže to bude komplikovanější tady v Německu trošičku. Ano. To jsem vám jenom chtěl říct. A děkuju moc za to, co děláte, jo? Musím vás za to velice pochválit. Děkujeme. A velice pěkně se posloucháte, takže zdravím vašeho hosta. Děkujem za pořad, jo? Díky. Mějte se pěkně a naschledanou. Naschledanou. Naslyšenou, respektive. Ano, naslyšenou. Nasli. Tak pan Karel má pravdu, Ivane. Zelení. Co by si k ním řekl, k zeleným? Nejdřív bych řekl panu Karlovi, že se můžeme i potkat, že zase z Berlína to není tak daleko. To jsou nějaký 3 hodiny jízdy. Kdybych chtěl přijet třeba v říjnu na sraz? Tak.
A co se týká zelených, no, máme s panem Bursíkem z vlastní zkušenosti, že jo, jako šlo zářným představitelem tohoto směru. Na jednu stranu zaplať pánbu za Kateřinu Žák, za biomasu, že toto hnutí u nás v podstatě skončilo. Přeji zeleným v Německu, aby se i u nich objevila Kateřina Žák. Ano, aby tam skončili taky. Jinak ještě jeden poznatek, já už jsem o tom hovořil v pořadu o Novém světovém řádu, když se vyráběly New Age, agenta 31 nebo 21 a tak dále, tak jeden z vedlejších produktů Nového světového řádu na destabilizaci světa, států, vznikly zelené organizace, Greenpeace a všichni zelení. Ano. Protože si uvědomte, jak dlouho stála kvůli zeleným výstavba dálnice. Nejenom u nás, všude. Jsou to, jak správně pan Kaja řekl, ekoteroristi. A tito ekoteroristi zelení jsou v podstatě vznikli na základě Nového světového řádu a oni všichni poslouchají této příkazy této globální mocnosti a mají jenom jediný úkol. Chaos, rozvrácení normálního chodu společnosti. Ivane, co říkáš na ty zelený, kteří se přivazovali k stromům napadeným kůrovci na Šumavě, aby se nekáceli, když je naprosto zřejmé, že ten kůrovec se potom rozšíří tak, že zničí celý les? Já bych mu to nechal zaplatit, ten les. On by se asi pak divil, až by dostal účet. Tomáš, to samý jako s těma na té klinice. Ano, na ty klinice, přesně tak. Když dostali účet za to vybydlení, tak se nestačili divit. Ano. A on to po nás někdo chce, aby jsme to zaplatili? Co to je? Jak to? Jako prostě, co to je? Ano, a exekuce na ně. Ano. Prostě, bohužel, tady je nám implementováno už 30 let, že jsou lidé, kteří se nemusí zodpovídat za své činy. Počínaje imunitou poslanců a konče de facto imunitou těch neziskovkářů. Dobře, ano, řekl to hezky, děkuji. Tak, nic jiného to není. Já, když něco provedu, tak mě sejmou. Ano. Jedu o 10 km rychlejc než to, protože prostě jedu, tak jako 99% dalších, ale mám tu smůlu, že mě chytí, no to tak by se berou body, peníze, já nevím co všechno. Ve fabrice, když holčina na páse kejchne a ujede jí to, tak ten výrobek si ji nechají zaplatit, protože ho zmrvila. Ale tady prostě se zmrví miliony, ano, nebo miliardy a ono nic. Nikdo není stíhán. Nikdo za to nemůže. No ale co říkáš tomu, že na poput pana poslance Bendy, který tam je už ten nic jiného neuměl dělat, než tam bejt, ty sněmovně. No mě by zajímalo, jako ten testament jeho otce, co je v něm napsáno, že jeho synáček je tam tak dlouho. Proč ho lidi volejí? Ano, máš pravdu, že pravděpodobně ho asi někdo volí, ale reálně řečeno už by tam dávno neměl bejt. Ale na jeho poput z 15. místa se do Evropského parlamentu dostala ta stvůra Vondra. Ale on tehdy ty říká, že nic neplatí. No bude bylo promopro. On to podepsal, ale nebyl za to zodpovědný za těch 500 milionů. Takže tady máme opravdu... Vem si open card. Ano. Pana Béma. Tam proteklo spousta miliard a nic, všechno je v pořádku. Takže tak, já tady vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Neslyšíme se, pán nevydržel. Takovému SMS-ku. Dobrý večer, chtěl jsem se zeptat toho Jandy pornoherce. Jde se ho nějak zbavit? Já myslím, že to je taky volená funkce. Zdraví Milan ze Sankt Petersburgu. Není to volená funkce, je spousta nevolených funkcí a funkce, které jsou volené, obvykle nemají šanci cokoliv změnit, protože kdyby měli šanci cokoliv změnit, tak tam nikoho volit nebudou. Tak zakážou volby. Ano.
Tak další telefon. Jak se zbavit Jandy? Ještě dovolte, stište si prosím rádio, hned se vám budu věnovat. Jak se zbavit Jandy, to by musel udělat ministr vnitra. A protože ministr vnitra je pan Hamáček, tak ten se ho nezbaví. Ano. Tak, dobrý večer, můžete hovořit? Dobrý večer, tady je Jana z Mejtku, zdravím vás, zdravím. Pane Kapale. Zdravím pana hosta Kratochvíla. Dobrý večer. A chci mu říct, že jsem volila Alianci národních sil a kroužkovala jsem 11 a 4 pana doktora Štědroně. Jinak si myslím, že ta vaše strana má potenciál a v příštích volbách klidně už bude 5%. Přeju hodně zdaru, hodně štěstí. Děkuju. Děkujeme taky. Hlavně, že nebudeme 4%, to bych měl strach. Já teda bych optimismus paní Jany zdaleka nezdílel, ano. Protože 1700 hlasů, které Aliance národních sil dostala, tak to je opravdu tristní výsledek. 1700 hlasů, to je opravdu 0,081 tisícin procenta. Nicméně musím, ano, teď mi připomněla, jsem učinil jedno obrovské ofopa, to jsem měl udělat na začátku, že děkuji všem 44 lidem, kteří mě zakroužkovali. Tak a já ti řeknu ještě jednu věc, Ivane. Ne, opravdu to myslím vážně. Ano, já vím, že to myslíš. Byla to obrovská odvaha. Ano, obrovská odvaha to byla a vyhozené hlasy. No. Já to říkám na rovinu. Já vím. Takhle, prosím, úplně na závěr. Karel Jankos, když přišel s tímto názorem a tímto nápadem, tak jsem to velice podporoval, dokonce jsem se podílel v takovém takzvaném mozkovém trustu tehdy. Aliance národních sil by nebyl špatný projekt, pokud by měl skutečně člověka v čele, odborníka, lídra, člověka, který umí komunikovat, nedělá podrazy a dokáže si získat lidi. V současné době je Aliance národních sil, která měla soustředovat menší strany, tak je v podstatě nevolitelná. Navíc, když si do čela kandidátky do eurovoleb dá člověka, na němž jsou exekuce, který neumí jednu jedinou řeč, nemá naprosto ponětí o geopolitické situaci, tak takováto strana opravdu nemá šanci podle mého názoru vůbec nikdy uspět. Ale to nic proti tobě. Já bych si tě dovedl představit v nějaké slušnější straně, teda solidnější a volitelnější straně, Ivane. Já jsem zelené sukno. Jsem na něj hrdý. Je to moje přednost, ale i slabina. Nikdy nebudu politik. Vždycky budu voják. Takže ne, já nikdy nebudu stát v čele strany. Já neříkám v čele, já jsem říkal v jiné straně kandidovat za jinou volitelnější stranu. Tak poslední, už přitahujeme, poslední SMS-ka paní Magdy. Kvůli útokům na Feriho málem padla vláda a útoku na pana Jakla je ticho po pěšině. Jak to? Ptá se paní Magda z Prahy. No, protože u pana Feriho se musel vyřešit jeden záhadný problém, kde sebrat nůž, který nikde nebyl. Takže tam to prostě, to byla přímo magická záhoda, kterou všichni řešili, proto to všude bylo. To byl pokus o vtip samozřejmě, protože když se kouknete na pana Jakla, který má rozum, který umí uvažovat, se kterým se můžete bavit na jakékoliv téma na úrovni, a pak se kouknete na to stvoření, které kdyby nemělo tu Angelu na hlavě a řekněme trošku opálenější v obličej, tak by si o něj nikdo ani kolo neopřel, tak jako to je škoda porovnávat. On pan Jakr měl totiž, Ivane, hroznou smůlu. On má špatnou barvu pleti. No? Kdyby měl barvu pleti jako Ferry, tak by se o tom hovořilo. Ale to by nesměl být SPD. No, samozřejmě. Tak asi. No. Takže, vážení přátelé, protože už přetahujeme a nemůžeme to přetovat do nedokonečna, tak se musíme pro dnešek rozloučit. Ivane, díky, že jsi si na nás udělal čas a přijel si k nám do studia.
Rád, děkuji. A zase za nějaký čas tě sem budu zvát. Vážení přátelé, a my se s vámi loučíme. Já vám přeju ze studia krásné poslouchání dalších pořadů a dobrou noc. A to je ode mě všechno. Příjemnou dobrou noc. Tak teď předáme vysílání.